A neodešli jsme s prázdnou, to vám můžu říct rovnou. Mám tady takovouhle taštičku dráčík. A podíváme se, co jsme tam tentokrát nakoupili. To, co mě hodně překvapilo a potěšilo, je Transformers Revenge of the Fallen Trust, který mi chyběl a ke kterému se pořád nemohu dokopat ho koupit, protože všude ho měli za celkem vysokou cenu. A tady jsem ho koupil za krásných 199 korun. Takže se můžete těšit na review Trusta. A já vám můžu doporučit se tam jenom podívat, protože krom toho, že mají deluxe postavičky z Revenge of the Fallen za 199 korun, tak mají opravdu celkem velký výběr. Měli tam Ravage, Canon Bumblebeeho, pro ty, co schání pořád Bumblebeeho, tak tam Bumblebeeho měli, dokonce Canon verzi. Potom tam měli RC, Chromiu, Smokescreena, Gearse. Gears je taky dobrá volba, ku podivu. A ještě tam tuším, někdo byl. Swerve tam byl. A ještě určitě nějaký kousky další tam byly. Ravage tam byl třeba. To si koupil Guts. A Guts si ještě koupil dokonce druhého Trusta. Takže každý jsme si koupili jednoho Trusta. A co jsem si tam koupil dál? A Voyagery tam mají za nějakých 400 něco, vlastně za cenu Deluxe, a mají tam vlastně momentálně z Voyagerů Mixmastera, který je opravdu luxusní pro ty, co ještě nemají. A druhá věc, co jsem si koupil, je Exclusive Mars Troopers G.I. Joe. Tohle to je vlastně první set figurek, který byl vydán ještě před zahájením filmu jako exkluziv, takový úvod do filmu G.I. Joe. Taková zajímavost, že tyhle ty vojáci z Marsu ve finále G.I. Joe filmu nebyli. Ale myslím, že tyhle jsou přímo ve hře. Je to tady trojbalení Mars Industrial Trooper a Mars Industry Officer za 299. A normálně tyhle ty exkluziv u nás stály kolem 700, což je teda tohle co opravdu taky luxusní cena. A opět je to taková luxusní krabice, tady zase majetek Mars Industries a takový ty luxusní keci. A já jsem si to teda koupil hlavně kvůli tomu pozadí. Takže tam taková za těma figurkama je ta vlastně Mars brána. Brána Marsu udělaná z papíru a tak, a to chci využít, až budu figurky vystavit do poliček jako pozadí. Takže to jsou tyhle ty dvě věci, co jsem si tam koupil. A teď ještě vám něco řeknu k samotnému obchodu. Tady jsem si vzal katalog, který momentálně v něm nic moc není. Teda pokud se nezajímáte o Želvy Ninja, který mají tady slevu na 279 korun. Nevím, jestli je to moc velká sleva zrovna. No, pak tady mají slevu, taky nic moc sleva na plyšový GeForce, velký, za 249 korun. A tady minus 28%, to už je celkem zajímavé. Ze 419 na 299. Z DC Universe malinkatý balíček Justice League Unlimited. Což jsou vlastně takový balík jakoby z Ligy spravedlivých. Těch hlavních postav, jako je tam Batman, Wonder Woman, Flash, Superman a takovýhle magoři. A nějaký slevněný Power Rangers, to asi nic moc pro vás. Ale mají tady takový hezký slogan: dráčik bez hračky neodejdeš. Zatím jsem tam byl dvakrát a zatím ten slogan to vždycky splnil. Pokaždý jsem si tam něco koupil a doufám, já nevím, jestli v tom mám doufat, jestli to bude takhle pokračovat, protože to leze do peněz, že jo. Ale po dlouhé době jsem zase našel nějaký obchod, kde něco mají a za dobrou cenu. Pokaždý jsem tam nakoupil teda velice dobře. Je tam takový teda problém s tím, že oni, nevím, jestli to teda problém, nebude to dobrá věc, ale oni nemají nic na skladě. Všechno vlastně, co mají, mají vystavený. S tím, že každý týden jim chodí zboží nový. A oni sami nevědí, co jim přijde. Takže nemůžete si tam vlastně nic teoreticky zamluvit.
funguje to jako za starých dobrých časů. Prostě každý týden musíte vyrazit do obchodu, podívat se, jestli je tam co novýho a nakoupit. Já myslím, že dračích můžu všem doporučit. Teda pokud máte nějaký poblíž, protože on je celkem v zapadlých částech České republiky. Já teda mám ten nejblíž v Kladně, takže jsem byl dvakrát v Kladně, jak jsem říkal. A pokaždý jsem byl spokojený a jak říkám, můžu všem doporučit. To by bylo z dnešního videa tak všechno z dnešního speciálu.